Jako každý rok koncem června se modeláři z celé Evropy sjíždí do Brna na soutěžní výstavu Model Brno. Zákulisí a co znamená takovou akci zorganizovat, nám přiblížil Petr Vacek z brněnského klubu. Nebojím se říct to a dneska už to máme potvrzený, že vlastně v Evropě jednodenní show takovéhohle rozměru neexistuje. Absolutně nikde v Evropě není takovéhle prostor a takováhle organizovanost těch 50 lidí, kteří se semknou a udělají tuhletu akci. Takže na tomhle trvám a nikdo mi nepřesvědčí, že to není. Byl jsem v Anglii, byli jsme v Maďarsku, byli jsme v Itálii, všude jsou, ale většinou jsou to 2- až 3denní akce za trošku jiné podpory jak měst, tak sponzorů a tady prostě to děláme v uvozovkách na koleně, jako to v českých krajích bývá, že prostě umíme udělat z toho minima maximum. Ročník na výstavišti je to 4., je to po 3. v této hale, poprvé to bylo v hale D. A co se týče Model Brna nebo vůbec jako soutěží pořádaných naším klubem, tak to zasahuje do 80. let, kdy vlastně jsme ještě byli v Technickém muzeu v centru města, dneska v úřadu Voršilek, to znamená v Klášteře, tam bylo kdysi Technické muzeum. Po revoluci, těsně po revoluci byla taková prázdná doba, kdy se nevědělo, kam se vrtneme jako klub, než se dostavil na Purkyňové Technické muzeum nový, kde máme do dneška zázemí a úzká spolupráce s Technickým muzeem pokračuje do dneška. Je to náš partner a máme tam vlastně co 14 dní schůzky. Těch ročníků už bylo neúrekom od bodovacích soutěží až po tuhletu gigantickou, kdy vlastně to přerostlo do takových rozměrů, že jsme z Technického muzea museli odejít pryč, protože už hrozilo poškození exponátu díky zájmu prodejců a modelářů, takže dnešnímu dní tady máme, čítám tak 1500 až 1800 modelů, to budeme vidět přes něj později, a je tady 65 prodávajících firem. Jakou historii má brněnská specialita Drsňák roku? Drsňák začal posledním ročníkem v Technickém muzeu, to znamená 6. ročník, 2 roky před koncem. A vzniklo to jako recese na to, že modelářství je koníček a není to věc, aby se kvůli tomu lidé museli hádat. A ten model je věc pomíjivá a jediný spravedlivý rozhodnutí je změřit tu délku, kam ten model dolítne a je na každým, kdo si zvolí, jaký modelem bude házet. Takže nejspravedlivější měření je od 0 po to, kam to dopadlo. Kdežto tady takovýto měření, jestli vyhrál tamten model nebo tamten model, když jsou všechny pěkný, každý do toho dal maximum, je nesmysl v uvozovkách samozřejmě. Zvládají brněnští modeláři všechno sami, nebo jim musí někdo pomáhat? Tahle ta gigantická akce, jestliže ji nazývám už giganticky, tak je nezvládnutelná v našich parametrů. Nás je zhruba 30 lidí a aby jsme byli schopni ohlídat modely, aby se nepoškodili, ne záměrně, ale prostě děti jsou tady, šňůrky od foťáků, takovéhle věci, takže nám maximálně pomáhají kolegové z Prostějovského klubu, kterých je tady 20 a hlídají modely. A stejně tak se musí poděkovat bratislavskému klubu, který vlastně v zastoupení podobným způsobem pomáhá hlídat modely, pomáhá nám tady uspořádat workshop, takže bez těch 2 klubů nejsme schopni tuhle akci už udělat a pokud se další klub k nám přidá, budeme jenom rádi. Významný partner, který nám vlastně pomáhá tuto akci udělat, jsou brněnský veletrhy a výstavy, bez kterých by tyhle pronájmy jsme neměli. Umožnili nám parkování až tady v areálu, pustit sem techniku, není to standardní úplně, tím, že jsme nezisková organizace, tak prostě s nimi musíme nějakým způsobem vykomunikovat tyhle věci a nedílnou součástí má na tom magistrát města Brna, který nás podporuje a těch sponzorů je prostě spousta a je to všechno na tom, že lidi musí chtít, pokud někdo řekne, že ne, tak nebude nic. Kolik modelů mohli návštěvníci vidět a obdivovat? Po internetu bylo přihlášených téměř 1000 kusů. Odhaduju takových 200-300 kusů se přihlásilo normální cestou tady, kdy si vyplnili přihlašovací lístky. Kolem 400 modelů by mělo být v klubových výstavách a dalších 300-400 ve specifických výstavách, takzvaných SIGU, kdy vlastně je jednotlivá nějaký téma. Máme tady SIG modelů z Perského zálivu, kdy byla pouštní bouře, máme tady SIG italských letadel, je tady SIG specifického měřítka 1:144, který má ústěvných 120 kusů. I když jsou to malinkatý modýlky, tak ta hromada vypadá velice zajímavě. Je tady SIG československého letectva. Prostě toto je vždycky, že jeden člověk v republice si rozhodne, že si udělá takovouhle výstavku, vykomunikuje s ostatníma kolegama z republiky a poskládají se a dovezou vlastně nesoutěžní ukázku
jedné skupiny dané vybraného tématu. Mimo modelu byl pro návštěvníky připraven také atraktivní doprovodný program. Své umění předváděli zkušení modeláři, přijela historická bojová technika, svůj stánek měli armáda a policie, u obchodníků se dalo nakoupit zboží běžné i raritní a ze Slovenska přijel motorový model Formule. Na Modelbrnu současně probíhá mistrovství republiky žáků a mládeže, které vyhlašuje Svaz modelářů České republiky. To je jednorázová akce, na kterou se kvalifikují ti soutěžící v krajských kolech, ale povětšinou to je tak, že i přes tu kvalifikaci se na to mistrovství republiky sjedou všichni ti žáci, kteří mají zájem se účastnit. Takže selekce a výběr se provádí víceméně jenom tak v těch klubech, že pošlou ty žáky a ty soutěžící, kteří něco by mohli získat. Modely se hodnotí takzvaným bodovacím systémem, že skupina rozhodčích si veme každý model do ruky a ohodnotí úplně všechno přesně podle postupu, podle toho bodovacího systému, který Svaz modelářů má nastavený. Letos se soutěže zúčastnilo 40 mladých modelářů, kteří přivezli 53 modelů. Roste mezi nimi nějaká hvězda? Kvalita modelů v každém případě jde nahoru, ale ta účast té mládeže je kolísavá, jo? Protože žáci postoupí do starší kategorie nám vypadne do seniorů, takže spíš je to taková piplavá a nekonečná práce v těch jednotlivých klubech. Letošní výsledky jsou povzbudivý a vypadá to, že ty nástupce budeme mít. Model Brno 2009 je minulost. Těšíme se na vás na tom příštím, tentokrát 26. června znovu na brněnském výstavišti.